Takže já moc děkuji za představení a úvod a hlavně za pozvání. Tak já bych svoje dnešní povídání, které mám pro vás dneska připravené, bych ráda začala otázkou na vás, takže hned teďkom se vás na něco zeptám. A ta otázka je, jestli znáte knihy nebo seriál Hru o trůny. Já vím, že to vypadá jako zcela nerelevantní otázka, jako tématu dnešní přednášky, ale nebojte se, já hned vysvětlím, jak to souvisí. Takže děkuji, já jsem viděla, že většina z vás je to zná. Kdo neznáte, tak hned téhleté přednášky můžete napsat vlastně první poznámku, to je teda doporučení na seriál a knížky. Tak a pojďme se teda podívat, jak tohleto téma souvisí s tématem dnešní přednášky. Jedna z knížek vlastně téhleté fantasy ságy Hra o trůny, tak ona vlastně v úvodu začíná tím, že tam jsou vysvětleny, jak jsou datované historické události v Západozemí, což je říše, kde se odehrává většina děje těch her o trůny. Konkrétně je zde napsané následující. Je tam napsané, že narození, smrti, bitvy a další nějaké důležité události jsou datovány takzvaně AC, After the Conquest, nebo BC, Before the Conquest. Kde konkrétně je přišel teda jako dobytí, nějaká velká událost dobytí, kde bylo dobyto to Západozemí. Tak napadá vás, proč se ty, nebo možná víte, proč se ty události datují tímto způsobem v Západozemí? Tak je to proto, že vlastně ta událost, to dobytí byla jako velmi významná. Hodně se potom prostě změnilo v té říši. No a tím se dostávám k tomu, jak teda ty hry o trůny souvisí s tématem dnešní přednášky, protože stejně jako Západozemí jsou dějiny děleny teda do dvou období, tak já svůj život dělím do takových dvou ér. A ty éry jsou Eliška před Svetokářstvem a Eliška pod Svetokářstvem. Takhle jako významná událost to pro mě byla zjištění, která jako tuto metodu objevila. Tak ještě než vám ale řeknu, co je toto Svetokářstvem, tak ještě pár slov malinko doplním k tomu teda, kdo je toto Eliška. Takže něco už tady padlo, jednak už víte teda, že jsem faninka trůny, tak kromě toho jsem teda asistentkou na fakultě informačních technologií ČVUT v Praze a konkrétně tam pracuji na katedře teoretické informatiky. No a v blízké době mě tam čeká obhajovat takzvané disertační práce. Tak já nevím, jestli tady vlastně jako bakaláři nebo magistři, kde ten bakaláře? Bakaláře, tak magistra, které jsem také. Jo, super, super. Tak já to myslím, že asi víte, ale tak možná pro jistotu vysvětlím, co to jako je ta disertační práce. Tak disertační práce to je taková nějaká knížka a ta se zaobírá nějakým tématem, čemu jenom hodně už jste specifikovali. No a to téma vlastně jednak popisuje současný stav jakoby poznání toho tématu, ale především ho nějakým způsobem jako rozšiřuje, posouvá ho jakoby dál hranice toho poznání. Tady na téhle fotce, na tomhle selfiečku, a vypadám jako spokojeně, velmi bych řekla, to bylo pořízeno v den vlastně na fakultě, kdy jsem tu disertační práci měla napsanou, vytištěnou z tiskárny, šla jsem tam a bych ji tam odevzdala. Takže myslím, že budete mít nějaký podobný selfiečku, až budete odevzdat svojí bakalářskou a magisterskou práci. Každopádně, říkám, tady vypadám spokojeně, ale pravda je taková, že k napsání téhleté modré knížky pro mě vedla jako hodně tenhle cesta. Tak proč tomu tak bylo? Tak bylo tomu proto, že vlastně to doktorské studium bylo vlastně silně nastoupilo, ale tím chtěla mít to úplně něco jiného, než to klasické studium, které jsem měla na bakaláři a na magistru. Chtěla jsem, že tentokrát jako se po mně teda chce, abych jako vzala spoustu jako odborných zdrojů a nějakým způsobem to teda jako přetavila v tu disertaci, jednak jako navíc ještě přispěla jako něčím novým, nějakýma vlastníma jako nápadama. A toto vlastně se táhlo jako roky, to doktorské studium jako je několik let. A já jsem zjistila, že abych tohle jako udělala, mohla bych vláda uřídit, tak potřebuji jako nějaký systém, nějaký jako systém práce a systém organizace, abych tohle jako mohla udělat. No, ten jsem jako neměla, to byl ten problém. Jako já jsem se snažila teda, a jsem poslepovávala všude, kde jsem co tak nějak našla, takže nějaké různé organizační typy asi znáte, možná některé z nich sami jako používáte, takže to byl jako můj takový systém, o který jsem se snažila, ale nebyl prostě úplně funkční. Takže tohle to, co tady vlastně jako ukazuju, tak to bylo moje období temna, nebo moje období Elišky před Svetokářstvem. A to teda trvalo, teda tady do nějakého toho roku
2020, protože vlastně tenhle ten můj systém jako takhle nefungoval, jak jsem jako nevěděla s tím, že se něco přečtu, já jsem to mám jako napsat, co když to jako nedohledám, nebo když jsem to dohledala, tak jsem teď nevěděla, co to znamená po několika letech. A tak mě to jako hrozně demotivovalo. Takže jsem jako naprosto samozřejmě v staní té literatury prokrastinovala, že tak plynuly roky, až jsme se dostali do toho roku 2020, kdy už se ten termín odevzdání té dizertační práce jako přiblížil natolik, že už ho nešlo jako ignorovat. Takže už jsem s tím opravdu musela něco udělat. A už jsem teda jako vážně musela řešit tu otázku, co teda tím zvrchu věku téma. No a naštěstí mi to záchranné lano teda chodilo k řešení, které se nazývá Settlecaster. A o tom teda bude teda dnešní tady povídání, dnešní přednáška, která bych vám tuto metodu představila. Tak pojďme na to. Začneme úplně od začátku. Odkud se metoda Settlecaster stala? Tak metoda Settlecaster je vlastně úzce spjatá s osobou Nicholse Luhmanna, což byl německý sociolog. On byl známý vlastně teda právě pro použití Settlecaster. A on vlastně s její pomocí se stal jedním z nejvlivnějších německých sociologů 20. století. A byl vlastně díky Settlecasteru svému poznámkovému systému jako ohromně produktivní. Tak, když říkám ohromně, tak co to znamená? Tak během 40 let on byl vlastně schopen vyprodukovat více než 70 knížek a více než 500 vědeckých odborných článků. Takže kdybychom si vzali ty články a převedli si jako přepočítali to na knížky, pak se to jako podívali na ty léta, během kterých on to napsal, tak bychom si mohli říct, že během každého roku on napsal 3 až 4 knížky. Tak naprosto neuvěřitelné. Takže a to všechno vlastně díky té tvojí Settlecaster. Ale to předbíhám, pojďme zpátky na začátek. Ještě předtím, než byl Luhmann hlavním sociologem, tak on se na začátku věnoval té sociologii pouze jako koníčku. On vystudoval práva a vlastně pracoval ve státní správě. A protože se teda sociologii věnoval pouze jako koníčku, tak kdykoliv přišel domů, tak si četl teda knížky, články, tématu vlastně té sociologie, no a psal ty poznámky. A ty poznámky si psal na začátku tak, jak se to píše většina, jak jsem si je psala třeba já. Takže když ho něco zaujalo v tom článku, tak si to potrhnul. Když tomu chtěl něco jako okomentovat, dodat, tak to napsal na okraji vlastně ta publikace, nebo že to nechtěl psát, tak to napsal vedle vlastně na papír, pak to založil do té publikace, případně potom později zjistil, že mu to ničí vadový knížek, začal dávat jako speciální nějaký složek. No ale pořád jako viděl, cítil, že tohle není jako dlouhodobě udržitelné. Podobně jako jsem to o několik let teda později jako zjistila já. Takže se stejně jako já rozhodl, že potřebuje nějaký jiný, efektivnější systém na zpracovávání těch znalostí. No a vybudoval si právě Settlecaster. Postupem času si tenhle Settlecaster nazbíral dostatečné množství poznámek. Díky tomu mohl vlastně dát dohromady nějaký ucelený vlastní rukopis, který si reprezentoval, jednak nějak jako udělal uceleně to, co se jako ví o nějakém prostě tématu z té sociologie, prezentoval tam nějaké svoje nové jako myšlenky. No a tenhle ten rukopis poslal Helmutu Schottkému, což byl v té době vlastně jeden z nejvýznamnějších sociologů v Německa, v nejší době. A nevím, kolik od toho si očekával Luhmann, když mu to posílal, ale Helmut Schottký, když asi dostal do ruky tenhle ten rukopis, tak od toho asi moc nečekal, protože si říkal, že si Luhmann neznám, není žádný jako odborník tady jako z tématu, jako co tady jako píše, ten sociologii, už mi to posílá. Nicméně přečetl si to a štěstí, protože potom, co si to přečetl, tak se Luhmannovi ozval zpátky a nabídl mu pozici profesora sociologie na nově vznikající univerzitě v Německu. Tak to pro Luhmanna muselo být určitě jako velká podsta a taky to dream job vlastně, protože to to bylo. Takže jako určitě musel být nadšený. Akorát to mělo jeden čip pro Luhmanna. Nějakou překážku. No ta překážka byla v tom, že mu chybělo formální vzdělání. To je jenom sociologii pouze v koníčku. Na pozici profesora potřebuje nějaké vzdělání. Potřebuje mít habilitaci, doktorát, nějaký titul pro sociologie, ale Luhmann tohle neměl. No tak většina lidí by se asi díky teda obrátila na Helmuta, řekla Helmute, pardon, mně by se to strašně líbilo, ale já bohužel teda jako tady nesplňuji ty formální požadavky, takže to jako bohužel
není reálné. Luman tohle neudělal. Luman se obrátil na toho advokáta a do jednoho roku dostal všem svým požadavku. To je taky neuvěřitelné. Jo? Takže povedlo se mu všechny tři požadavky jako zvládnout. Následně už nepřekvapivě byl teda jmenován profesorem na Pedagogické univerzitě v Bielefeldu, teda v Německu. A tam zastával tu pozici profesora až do konce života. No a vlastně během toho publikoval tady silné množství těch publikací. No a zajímavé je, že třeba i vlastně po tom, co Luman zemřel, tak stále vycházely publikace pod jeho jménem. Protože v jeho pracovně bylo spousta už skoro dokončených jako rukopisů a knížek, takže kolegové rádi přispěli s ním jako a dokončili to a vydávali vlastně jakoby dál jeho jménem další publikace. Takže Luman byl neuvěřitelně produktivní. No a ta jeho produktivita nezůstávala bez povšimnutí. Lidé se ho jako často ptali, jak to dělá, jak je možný, že je jako takhle produktivní a navíc jako ještě píše takhle kvalitní publikace. To není jenom o množství. Ty jeho publikace opravdu z něj udělali toho nejvlivnějšího sociologa, protože ty publikace velmi ovlivnily ten obor samotný i vlastně nějaké obory souvisí. No a když se teda Luman ptali, jak to dělá, tak Luman odpovídal, samozřejmě nevymýšlím všechno sám, většinu vyprodukuje má podcast. Tak, co je to kásta? Já to mluvím o to kásta, ale furt jsem mu řekla, co to je, že jo? To je 4 hodinky tady, kolem horké kaše, pořád jsem vám to neprozradila. A teď už teda dál to nebudu zatajovat, už konečně přišla ta chvíle, kdy vám to řeknu. A pokud umíte německy, tak už možná učíte. A pokud ne, tak vás asi teďkom zklamu, protože to kástem je kus nábytku. Tento kásten je dřevěná skříň ze šuplíky. A on totiž konkrétně překlad slova tento kásten, což je německé slovo, z němčiny do češtiny je kartotéka. Takže Luman slova tento kásten vypadala takto a on v ní shromažďoval takové papírové kartičky. Jo, tady máme příklad jedné takové kartičky. A těle těch kartiček, on během toho svého života, během toho, co s ní pracoval, to tento kásten taky tam nazbíral asi přes 90 dní. Tak teď to se nemusíte bát, že by po zbytek přednášky to vypadalo tak, že bych vás tady jako globovala tady za papír a trošku řekla, tak vám vyhoďte počítače, vyhoďte tablety, jediný, jak to musíme dělat, je teda pomocí papíru a tušky jako Luman. Nemusíte se bát. Jsou teda někteří lidé, kteří věří tomu, že v tom je to kouzlo, tady to kástr, že opravdu si vezmeme papír, tušku a píšeme to. A nepopírám, že to má jisté jako výhody psaní rukou. Ale přesto si myslím, že Cetlcast v dnešní době pomocí digitálních nástrojů můžeme efektivně jako implementovat tímto způsobem. A já jsem Cetlcast vlastně začala budovat od roku toho 2020, že to jsou nějaké ty 3 roky, a ne celé 3 roky. A vlastně během toho jsem identifikovala takových 5 pilířů, bych řekla, na kterých jako bych já řekla, že to kouzlo té Cetlcast jako je postavené. Tak ty pilíře jsou obsah, místo, formát, klíče a organizace. Tak tyhle ty pilíře vlastně souvisejí s otázkami, které si podle mě položí každý, kdo si někdy potřebuje organizovat jako poznámky, znalosti, a včetně teda mě, jak jsem si takové otázky taky pokládala. A ty otázky jsou následující. Ptáme se, o čem si máme psát poznámky, kam si je máme psát, jak si je máme psát, proč si je máme psát, a taky, jak se je máme organizovat po tom, co jsou napsané. No postupně se teďko teda po zbytek přednášky tady podíváme vždycky na každý tyhle pilíř. Takže první pilíř, obsah a s ním spojená otázka, o čem si máme psát poznámky. Tak o čem si píšete poznámky vy? O čem si píšu poznámky já? O čem si píšou poznámky většina lidí? Tak většina lidí si píše poznámky takzvaně o událostech. Co ti myslím? Tak takovou událostí může být třeba zkuska. Můžete si představit, že máte konzultaci s učitelem, přijdete tam, něco probíráte, on vám něco říká, vy máte asi papír, tušku nebo tablet a píšete si poznámky z toho, co probíráte. Jo, to je naše událost. Naše událost je tady ta konzultace nebo zkuska. Takovou událostí může být třeba i čtení knihy. Čtu knížku a píšu si tady poznámky z té knížky nebo mé nápady tady v základě té knížky. Můžete si to psát vedle na nějaký papír, nebo si můžete ty knížce potrhávat, psát poznámky na okraje, to je jedno. Všechno to jsou jakoby pro nás tady jako poznámky o události, týkají se té dané události. A takovou událostí je vlastně i tady naše dnešní přednáška.
No, takže představte si, že si píšete poznámky z dnešní přednášky. Už na to děláte. Jak to děláte? Tak já předpokládám, že to vypadá nějak takhle. Možná jste si napsali datum, možná už se datum nepíše, já nevím, já jsem vždycky na škole psala datum. Takže datum dneska, potom název přednášky, no a potom jste si napsali, jestli už vás jako něco zaujalo, jestli vám připadalo něco zajímavé, tak jste si to napsali, případně diktivě čekáte, že řekli něco konečně zajímavého, abyste si to napsali. No, takže takhle asi předpokládám, že by ty vaše poznámky mohly vypadat. Tak co s nima uděláte potom, když ta přednáška skončí? Tak asi, pokud to máte sešitě, tak zavřete, dáte někam do tašky, zaarchivujete v podstatě. Pokud to máte na počítači, tak ten soubor uložíte někam do služky, možná součástí tohoto předmětu, někam si ho tak dáte stranou. A v podstatě k tomu budete potom později přistupovat jako k nějaké referenci do budoucna. Pokud byste si později, třeba za týden, chtěli připomenout, co jsme si tady říkali, nebo něco dohledat, tak vyndáte tu složku, vyndáte ten sešit, připomenete si na základě té události, co jsme tady říkali. No, takhle to většinou děláme se všema poznámkama o události. Ať už jsou to poznámky z článků, z knížek nebo teda z přednášek, napíšeme si ty poznámky části knížky a pak to někam jako založíme a když se k tomu budeme potřebovat, tak vrátíme, tak se k tomu vrátíme. Budeme chtít vidět ty poznámky té knížky. Kde je problém? Proč to vypadá krásně? Proč to takhle jako bychom dělat neměli? Tak problém nastává ve chvíli, kdy si uvědomíme, že nějak jako ty zdroje spolu souvisí. Představte si, že jste četli nějaký článek na internetu před 14 dny a tenhle týden čtete nějakou knížku a všimnete si, že to, co tady čtete, tak vlastně souvisí s tím článkem před 14 dny, co jste četli. No, můžete si třeba všimnout, že třeba to, co čtete v té knížce, tak třeba odporuje to, co říkal ten článek, že to je nějaký protiargument, to je to, co říká tam, nebo je to naopak jako dobrý příklad toho, co se uvádí v tom článku. Tak co s tím, že jo, když jako tu knížku bylo si uvědomit, udělám tu něco, napíšu si to někam, můžu si to možná napsat do té poznámky z těch knížek jako třeba. To, co kdybych třeba později byla na nějaké přednášce, taky jsem si všimla, že to souvisí s těma myšlenkama vlastně z té knížky a z toho článku. Zase se vrátím k té knížce, budu to psát tam. Zase divný, že jo, takže většinou to nevyšeme nikam, protože si to uvědomíme, že to musí bylo jak smí. Ale problém je, že tohle už potom třeba za měsíc, dva jako nevíme. Takže problém v těch poznámkách o události je v tom, že ty myšlenky jsou tam jakoby uzavřené. Takže my s nima nemůžeme dál potom nějakým způsobem operovat. Oni jsou dobré ty poznámky v době, kdy je píšeme. To už je dobře jako ta reference, ale potom, jako když s těma znalostma chceme dál pracovat, tak to úplně nejde. Tak jaké je řešení? Tak řešení je projít si ty poznámky o události a vytvořit z nich takzvané poznámky o myšlenkách. Jak to vypadá? Že představte si, že skončí nějaká událost a vy si po ukončení té události projdete ty poznámky a vlastně identifikujete nějaké klíčové myšlenky, co vám jako přišlo zajímat. No, a z těch vlastně pro každou tuhle myšlenku si vytvoříte samostatnou poznámku. Tak abych byla konkrétní, to byla pořád hodně abstraktní, tak pojďme být zase konkrétní, pojďme vzít tuhle přednášku. Takže máte poznámky, nebo až skončí tato přednáška, budete mít pravděpodobně nějaké poznámky z této přednášky. Tak dejme tomu, že se k ním vrátíte třeba za týden, budete je procházet a budete hledat, jestli tam jsou nějaké jako klíčové myšlenky, které by tím zasloužily, aby přežili ten kontext té události, abyste s nimi nějak pracovali dále, abyste třeba rozvíjeli. Jo, takže projdeme, identifikujeme, jestli tam něco je. No, na základě toho, co jsme si zatím řekli doteď, by třeba ty myšlenkové poznámky mohly vypadat takhle. Mohla by být třeba poznámka. Většina lidí si píše poznámky o události. To je jedna myšlenka. Druhá myšlenka by mohla být. Píšeme-li si pouze poznámky o událostech, nemáme jak jednoduše zachytit souvislosti mezi myšlenkami vyměněnými v různých informačních zdrojů. To jsou jakoby ukázky, jak můžou teda vypadat konkrétně. To se nemusí to být celá poznámka, klidně můžeme to rozvést. To je jenom jakoby náčetek, jak to může vypadat, tak poznámka odkařiště. Tak jakou to má teda výhodu? Výhodu to má v tom, že my se k téhle poznámce můžeme vrátit a můžeme ji nějakým způsobem rozvíjet dále. Takže pokud třeba si tuhle poznámku uděláte z přednášky a já vám potom na konci přednášky doporučím nějaké další zdroje, na které se můžete podívat, vlastně pokud vás to podcastem zaujme, tak třeba nějakou knížku nebo článek, tak pokud vlastně tam zjistíte, že se tam taky mluví vlastně o téhle myšlence a zároveň to nebudete mít zachycený v tomhletom, tak se můžete k téhle poznámce vrátit
rozvinoutý na základě těch zdrojů. A vlastně klidně na ně odkázat, říct si, tak tady tato část je odsud, tato část je odsud, ale už máte nějaký jako kompaktní blok, který můžete jako dále pracovat. Takže to byl první pilíř. První pilíř nebo obsah. A otázka, o čem si psát poznámky. Takže píšeme si poznámky o události, to správně, v tom pokračujte, ale potom udělejte ještě jeden krok navíc, a to je, projděte si po ukončení události ty poznámky a extrahujte z nich ty myšlenky, o kterých máte jako pocit, že si zaslouží, aby přežili ten svůj daný kontext, abyste s něho mohli vlastně pracovat dlouhodobě dál, kdy si mohli osud. Tak když se pustím do dalšího, tak možná tady dám chvilku prostor, jestli jsem to vysvětlila srozumitelně, nebo jestli vás tomu něco napadá, nebo jestli jsem pak matla, tak si tím se můžete ptát. Na čtvrtý se máme ráda, takže já bych už byla měla zbeh, když jsem nechopil ty myšlenky. Máme se nějaká prostě jenom ty myšlenky a ty poznámky. A jako potřebujeme to vnímat, tak to bude pořád. Skvělá otázka, děkuju. Tak já ji zopakuju jenom pro záznam, kde jsme to měli. Takže co jsem se ptala, jestli když si napíšeme ty poznámky o těch myšlenkách, tak jestli potom, co s těma poznámkama o událostech potom, jestli je vyhodíme, nebo jestli je nějak jako odsuneme na druhou kolej, co vlastně se s nima dělá dál, tak já bych doporučovala si ty poznámky události stále jako nechat, protože se může hodit se k tomu vrátit, dohledat nějaké jako informace, protože my, když extrahujeme ty myšlenky, tak taky neextrahujeme úplně všechno. Opravdu to, co stojí za to, jo, ať to není opravdu jako práce, jako, ať to není moc práce, ať je to zábava, je to práce, tím znalostmi, co nás baví. Takže my extrahujeme jenom něco a já bych doporučovala tohle si schovat, kdybychom se potřebovali zpětně tomu jako vrátit. Ale to, s čím budeme pracovat potom dlouhodobě, budou ty myšlenkově orientované a je možný, že se k těm poznámkám o události vlastně vůbec nevrátíme. Ale protože jako neradí lidi něco vyhazuje, je lepší to do archivu, kdyby náhodou, tak proto to dělám taky. Jo, dám si to do archivu, kdyby náhodou, ale pravda je taková, že se tomu většinou jako už nevrátím. Takže co našem záleží, tak je tak. Super, děkuji za otázku. Tak pojďme teda na druhý pilíř. A druhý pilířem bylo místo. A s ním souvisí ty otázka, kam si mám ty poznámky psát. Tak tuhle otázku už si můžeme rozdělit na dvě vlastně, nebo můžeme ji interpretovat dvěma způsoby, a to je, kam si mám psát poznámky o událostech a kam si mám psát ty myšlenkově orientované poznámky. No a pořád to není ještě všechno, ještě můžeme jít po úroveň dál a můžeme tu otázku ještě interpretovat vlastně jedním způsobem, a to je, kam si je máme psát jako v době, kdy si je fakt píšu, a nebo kam si je mám psát jako ve smyslu, kam si je mám jako založit po tom, co je napíšu. No? Že kam si je mám psát jako následně. Takže to jsou v podstatě čtyři varianty, jak si můžeme tuto otázku vyložit a podíváme se postupně na všechny čtyři. Tak já začnu těma myšlenkově orientovanýma otázkama. Tak nejprve, jak to dělal Luhmann. Tak já už jsem tady tenhle obrázek měla, to je teda jedna z jeho kartíček. Takže on si vlastně v době zápisu, takže kam on si je zapisoval, tak on si to zapisoval na papír. On ani vlastně v té době jako jinou možnost jako neměl, takže on prostě používal papír, konkrétně měl teda kartičky ve stejném formátu, vždycky A6, a tam si zapisoval ty myšlenkově orientované poznámky. Tak kam je dával potom, co si je zapsal? Tak všechny je dával na jedno místo. To je jako důležitý, takže máme jedno centrální úložiště, kam si dával všechny ty svoje myšlenkově orientované poznámky. To byla ta jednotická. Tak jak to dělat v digitálním světě, když si nechcem pořizovat jednu skříň, máme na koleji, že jo, nemůžeme si tam koupit a skříň nějakou tady kartotéku, tak co s tím? Tak v digitálním světě ty myšlenkově orientované poznámky, když je zapisujeme, kam je zapisovat do věkníku, tak oni můžou mít různou podobu. Můžou to být textové soubory, to jedna poznámka, jeden soubor, můžou to být ty dokumenty, stránky, poznámky, v podstatě konkrétní jako terminologie, jaké slovo tady použijeme, bude záviset na tom, jaké to řešení volíme, toto implementaci, jaké je to digitální řešení, software. A já bych konkrétně doporučovala pro ty myšlenkově orientované poznámky zvolit něco, čemu se říkají poznámkové aplikace. Znáte poznámkové aplikace nějaké, používáte? Řekněte si, znáte, ty třeba použijete, znáte. Aha, a používáte dobrou přímo. A jak se jmenují? Super, paráda. Ještě někdo jiný než pí? Goodnote, jo, Goodnote, jasně, super. Paráda. Těch poznámkových aplikací je mraky, opravdu strašně moc.
A tím, jak setokázkem vlastně se jako začala proslavovat od nějakého roku 2017, kdy vyšla v angličtině vlastně knížka o něm, od té doby začala získávat na popularitě, protože poznávuje v aplikaci každý den jako vzniká mraky mraky. Takže zorientovat se v tom je jako docela náročný. Já jsem vybrala nějakých 5 aplikací, vám je tady ukážu, který si myslím, že kdybyste je jako vyzkoušeli, že jsou, oni jsou taky sofistikovanější. Google Keep je taky fajn, paráda, ale tyhle jsou taky vlastně jako sofistikovanější a umožňují nám potom nějakým způsobem jako s těma myšlenkově orientovanými poznámkami dále pracovat, propojovat je, potom na chviličku vysvětlím. Tak ty aplikace, které bych vám doporučovala, že tak umrknou, tak jsou Road Research, Logseed, Remnote, Obsidian a Notion. Tak já jsem vlastně všechny těch 5 aplikací sama vyzkoušela, když jsem se svým tetulkávkem začínala vlastně budovat a kromě toho i několik dalších, dva dlouhá půsta, než jsem teda našla tu aplikaci, která vyhovuje mě. Je to opravdu o tom, že není jedna nejlepší aplikace, ale je potřeba, aby ta aplikace jako vyhovovala vám, aby vám s ní dobře pracovalo. No, takže není jedna univerzální nejlepší aplikace. Mně konkrétně se nejlíp nakonec pracovalo tady s tou první, tou aplikací Road Research, takže ta stala tou mojí hlavní databází, tou mojí hlavní fotokástem, vlastně, ve které já jednak tvořím ty myšlenkově orientované poznámky, takže tam je píšu a tam je i to moje centrální úložiště, že je to i ta moje vlastní fotokástka. Takže to jsou ty myšlenkově orientované, kam si je psát. Kam si psát ty poznámky o událostech. Tak nejprve zase, jak to dělal Luhan, tak mám zase tuška papír, nic originálního. Konkrétně on to vždycky zapisoval tak, že měl jako číslo stránky, které ho něco zaujalo, když si psal třeba, jeho události byly většinou stránky. A psal si, co ho zaujalo, vždycky na nějaké stránce a co ho tam zaujalo, plus nějaký vždycky bibliografický takhle údaj, jak to musí pěkně jako dohledat. Každopádně zase používal prostě papír k tomu zápisu. A kam s tím potom, když to teda napsal, tak zase to vlastně uložil do CetuCastern, ale měl na to speciální vyhrazený jako šuplík, speciálně bokem to dával. Takže pořád to bylo jedno místo, jo, jako jedno speciální místo vyhrazené, ale měl to jako viditelně oddělené, že to jsou jako poznámky jako jiné, to jsou ty poznámky událost. Tak co teda v tom digitálním světě? Tak v digitálním světě na to můžeme jít vlastně jakoby podobně, taky můžeme ty poznámky o těch událostech, kde tady mám nějaké příklady událostí, tak všechno to můžeme dávat taky do té vlastně poznámkové aplikace. Tak, a tak to dělám třeba i já, no, takže v té mojí aplikaci Road Research, tak mám poznámky, jak vlastně výpisky nějakých knížek, článků, schůzek, jo, jakýkoliv vlastně zdroj, který vymyslíte, tak ty poznámky mám uložené tam. Tak, ale neznamená to, že ty poznámky tam i píšu. Jako ten vnik, kam si je psát, ty poznámky o událostech dost často nepíšu přímo v té poznámkové aplikaci. Protože se to prostě nehodí. Například, třeba když si psala poznámky tady teď během té přednášky, tak bych asi nejpravděpodobněji zvalila tušku papír. Kdybych si psala to na papír a potom bych si vlastně tyhle ty poznámky vzdala, ta po týdnu, kdy se k tomu dostala, a třeba bych si to ofotila telefonem a udělala bych si to do té poznámkové aplikace, aby to tam měla uložené na tom jednom místě. A bych udělala ten krok, že z toho udělám ty myšlenkově orientované poznámky, a pro jistotu bych si to tady schovala, abych to pak nemusela hledat, mám to sešitě, jo, nebo to mám tam uložený, tak to mám všechno na jednom místě. Tak, takže to byla otázka, kam si psát poznámky. Takže je tady důležitá asi ta myšlenka toho centrálního úložiště. I to na jednom místě, aby se to tak vlastně dobře pracovat, zvlášť s těma myšlenkově orientovanýma, se kterýma budeme pracovat dále. S těma událostech není to zase tak jako důležitý, ale je to fajn to být na jednom místě. Je to takový klidnější pro nás, že když to náhodou potřebujeme, tak víme, kde to najít. A zapisovat to vlastně ty o událostech můžeme, tak jak se to hodí v rámci té události, ale mít vyvyšlení potom postup, jak to do té poznámkové aplikace dostat. Tak napadá vás ke druhému pilíři nějaký dotaz? Ještě tvá poznámky. Tak je tohle ta aplikace všichni, ne? Já bych vám například tím, když poznámky střednášit nebo i že to má nějaké lepce nepočítači versus když se tam poznám, že tady rozdíl nějak nevím. Aha, vlastně, klidně tomu, já bych řekla, že klidně bych to dala, nebo já možná zopakuju otázku, takže otázka byla, jestli je podstatné, aby vlastně ty poznámky o těch událostech, tak aby to bylo v té poznámkové aplikaci, nebo jestli to můžeme mít třeba ve složce na počítači, pustně to tak asi.
Tak já bych na to odpověděla tak, že nutné to není. Já bych to klidně, pokud jako to dává smysl, klidně bych to měla vlastně v nějaké složce na počítači, není nutné to do té poznámkové aplikace dávat. Tam bych určitě dávala ty poznámky o myšlenkách, protože jak si utážu, tak s těma budeme pracovat dále. Ale klidně, pokud vlastně se nám bude pracovat, to budeme vedle jenom ve složce někde třeba opocené, tak klidně bych to dělala i tímto způsobem, prostě myslím, že to je v pořádku. Ta poznámková aplikace je fajn, že má jako dobré kontextové vyhledávání, ale ono už i v těch počítačích se dají dobře prohledávat přímo ty soubory. Takže tam nevidím asi takovou velkou výhodu, třeba to místo té poznámkové aplikace, klidně i ta složka na počítači to stačí. Super, děkuju. Ještě vás napadá nějaký dotaz? Pojďme na třetí pilíř. Třetím pilířem byl formát. A s ním spojená otázka, jak si ty poznámky psát. Opět se na to můžeme podívat ze dvou pohledů. Takže jak si psát poznámky o událostech versus jak si psát poznámky o myšlenkách. Tak já to tady zaměřuju na ty myšlenkové orientování, které jsou důležité, takže zase začnu s nimi. Takže se pojďme podívat nejdřív na ty. Tak u těch bych řekla, že to nejdůležitější, co se týče formátu myšlenkově orientovaných poznámek, je, aby ten formát byl jednotný. Co tím myslím jednotný formát? Říkala jsem, že ty myšlenkově orientované vznikají tak, že máte poznámky o události a z nich extrahujete ty myšlenkově orientované. A jednotným formátem myslím to, že je jedno, jestli ta událost je přednáška, nebo jsou to poznámky v podcastu, nebo jsou to knížek, ale ty poznámky, co s tou budou vznikat v té době, měly vypadat všechny stejně. Proč? Z jakého důvodu? Tak takové hlavní důvody jsou asi dva. Jednak nám to šetří rozhodování, nemusíme prostě přemýšlet, jak to budeme psát, když si to píšeme tu stejně. Je jedno, jestli mám na vstupu poznámky v podcastu nebo poznámky teda konzultace s učitelem, prostě vždycky ten poznámka to z toho vznikne stejná. No a ten druhý důvod je, že se nám ty poznámky, díky tomu, že všechny budou stejný, jakoby formátově, se nám budou dobře jako kombinovat a bude se nám s nimi dále jako dobře pracovat. Můžeme si to představit, jako kdyby každá ta myšlenkově orientovaná poznámka byla Lego. Třeba má každý jako jiný tvar, jinou barvu, protože to je jiná jako myšlenka, ale protože to je všechno Lego, má to stejný formát, tak já to můžu jako dávat k sobě, můžu to jako kombinovat a může vznikat z toho něco většího. A tohohle důvodu právě chceme teda, aby ty poznámky byly všechny stejné, protože se nám s nimi takhle bude líp pracně pracovat. Tak jak vypadaly ty poznámky myšlenkově orientované u Lumana, co se týče teda toho formátu? Takže tady máme jednu z jeho poznámek. Tady je potom přepis konkrétně toho, co tady mám napsaný. A nevím, jestli umíte německy, já ne, ale to není důležité, to, co tam jako přesně je. Jenom si vypíchneme jenom nějaké konkrétní části. Každopádně, co je tady zajímavý, tak co se týče formátu, tak on vždycky dělal to, že do levého rohu té poznámky napsal číslo, nebo toto číslo, což bylo vlastně jako unikátní adresový, nějaká unikátní adresa, identifikátor vlastně té poznámky. Jo, na základě ní na ní mohl jako odkazovat. Unikátní identifikátor poznámky. Potom tady vlastně vidíte, že je teda ve větách, jako větně popsaná ta myšlenka nějaká. A kromě toho, tady máme i odkazy na nějakou příslušnou literaturu, odkud jako ta myšlenka přišla. Jo, takže tady konkrétně je napsaný Viz, Hartmann, nějaký náhled zdroje, co nebudu snažit přečíst, stránka 338. No, konkrétně tady máme nějaký odkaz. Takže jak to psal Luhmann, co se týče formátu, že vždycky tady měl adresu, potom psal celý květák, jako velmi pečlivě, a kde bylo potřeba, tak tam rovnou dával odkazy do literatury, teda odkud jakoby ta myšlenka, jakoby, co tam zrovna psal, odkud přišlo. Tak jak to můžeme dělat v digitální světě? V digitální světě je dobrý udělat nějakou šablonu. Já to znám takové aplikaci, můžete udělat nějakou šablonu, jak chcete, aby ty vaše poznámky vypadaly. Tak moje šablona vypadá třeba takhle. No, tady mám takhle dvě čáry, mezi ty dvě čáry píšu ten obsah, takže tady vysvětluju, o čem tam myšlenka je, o čem tam myšlenková poznámka je. Tady je referenci, dole jsou zdroje, takže tady dávám odkazy na zdroje. Tady je z tohohle důvodu je třeba jako fajn, když to mám v té poznámkové aplikaci uložený, protože to tady mám na jedno kliknutí dostupný, když se kliknout a přesunout se vlastně potom na ten zdroj. Tak a tady ten hook neboli háček, tak tam dávám odkazy na nějaké moje projekty, články, které já tvořím. A kdyby se tahle poznámka třeba mohla hodit, tak tam se to rovnou provazuje tímto způsobem. Pojďme se podívat, jak to vypadá potom, když se tahle šablona použije. Tak vzal jsem tady jeden příklad poznámky, kterou jsem si napsala pro psaní té tvojí disertace, protože to je nějaká poznámka, která se týká teoretické informatiky, konkrétně je to nějaká poznámka, která definuje nějaký pojem.
No, takže ten pojem se jmenuje top-down subtree, tady nějaký název té poznámky teda, zároveň nějak vlastně to je stejný, jako je ta první větička, taková v podstatě listování definice, listování popsaný, co to je ten top-down subtree. Pak je to tady ilustrovaný na obrázku a následně tady ta definice jako formálně napsaná. Tady dole mám odkaz na zdroj, pokud vlastně jako by ta myšlenka pochází. Zároveň to tady mám jako ještě taková hvězdička, jestli vidíte, tak já ještě takhle vlastně uvnitř těla té poznámky dávám konkrétně, když tak někam odkazy na nějaké zdroje, kde se hodí, takže já bych přikládal tu větičku, tak se dostanu do téhle knížky, do té konkrétní pasáže, vlastně ze které vychází vedle ta poznámka. Jo, takže to je poznámka, která, vidíte, je to vyplněná ta šablona a pochází teda ta myšlenka z knížky. Tak pak mám jinou poznámku a tahle poznámka vychází z diskuze. Jo, to jsme si povídali na Basecampu. Mě to zaujalo, prostě jsme si tam povídali, tak jsem si z toho udělala poznámku. To teda není poznámka, co bych používala v dezertaci, to jsem si udělala tak zájmu, protože tohle to jako téma baví. A protože to určitě čtete, tak já vám to přečtu taky. A ta poznámka říká, že konzumenta znalostí zaujmeme, pokud poukážeme na rozpory mezi tím, co říkáme a všeobecně přijímanými poznatky. Proč? Konstatování zjevného totiž nikoho nezaujme a nezmění jeho přemýšlení, viz cílem předávání znalostí by mělo být změnit myšlení příjemce. Lidé také nechtějí vědět pouze to, co mají dělat, ale také čemu se mají vyhnout a proč. A potom tady nějaké další rozvinutí vlastně té myšlenky, s tímto souvisí i jazyk, který bychom měli používat při předávání znalostí druhým, místo toho, abychom pořád používali slova jako a, dále, platí, že funguje to takto a takto, tak bychom měli používat slova jako ale, nicméně anomálie, přestože paradox, nesrovnalost, nečekaně a neintuitivní. No a tyhle ty dva odstavce tady poslední dole, to jsou potom nějaké konkrétní příklady. To jsem četla nějakou knížku a to bylo v nějakém newsletteru, tak jsem to četla a jsem říkala, jo, tohle úplně souvisí s tou poznámkou, co jsem si napsala. To je úplně přesně tady dobře vysvětlený, že tady ukazuje, jak to dělat nemá a proč a jak to dělat má a že to vlastně působí mnohem víc, než na mě mnohem víc, než kdyby mi někdo jenom řekl, dělej to takhle. No, tak tohle to prostě na mě působilo víc. Takže jsem si to tady takhle napsala, ale co jsem vám tady chtěla teda hlavně ukázat, bylo to, že je jedno, jestli tohle je diskuze, zatímco tohle bylo z knížky, ve finále všechny poznámky vypadají stejně. Ještě jeden malý poznatek, tady nahoře teda, to je název, zase budu, že to je název té poznámky a já tady nikde nemám ten číselný identifikátor, používám doma. Víte, jestli si pamatujete 17, čárka 8, ne, tím, že to bylo. Tak je to proto, že v tom digitálním světě můžeme se používat taky tyhle ty unikátní identifikátory, ale vlastně to zvládneme to i bez toho, protože bylo to jakoby ten unikátní identifikátor může nám tady klidně fungovat jako ten název té poznámky. Můžeme to sice mohl jako tohle tom dělat taky ve smyslu, že když by potom třeba chtěl odkazovat na nějakou poznámku, tak by mohl napsat viz, napsat jako její název, ale protože on používal papírové kartičky formátu A6, tak by každý musel vypisovat název celé poznámky, jak by bylo hodně dlouhý a zabralo by mu to asi celý ten formát. Takže čísla byly jako mnohem kratší. Identifikátory. To byl jako jeden důvod, proč jsem používal tyhle ty identifikátory, ale druhý, a troufl bych si říct, jako důležitější důvod, proč on to dělal, bylo z toho důvodu, že vlastně ty identifikátory v sobě měly zachovaný vztah poznámek. To, když se podíval na jednu poznámku s jedním identifikátorem a na druhou poznámku se druhým identifikátorem, tak on na základě toho mohl říct, jak jako spolu jak to souvisí. Tak to jsem ještě trošku jenom tajemná, protože k tomu se dostanu, půjdeme k té organizace. Tady mi zatím věřte, že se v digitálním prostředí bez toho obejdeme a zvládneme to bez toho, že nám stačí teda jenom samotný takhle název. Tak, takže to byly, jak si psát poznámky a věnovali jsme se teda teď tady o myšlenkách. Teď, jak si psát poznámky o událostech. Tak jak to dělal Luhmann? Tak já už jsem to tady trošku zmiňovala. Luhmannovy události byly většinou už tu knížku, už tu odborný článek. A jeho poznámky vypadaly tak, že si napsal číslo stránky, kde ho to zaujalo a co ho tam zaujalo. To, jak moc si tam toho napsal, nebo napíšete, jako ta obsáhlost těch poznámek, závisí na tom, jak moc jako potřebujete, jako jak moc jste vlastně zdaný v tom tématu, ze které jste události vlastně, ze které události si píšete ty poznámky. Pokud je to něco pro vás nového, tak ty poznámky budou vlastně obsáhlejší. Pokud jste tady už trošku jako expert, jako Luhmann, tak vám stačí nějaký velmi stručný jako hesla, byste si jen tak, až toho budete extrahovat ty myšlenkově orientované poznámky, abyste si to vlastně připomněli, že to není potřeba psát nějak jako detail. Jo, každopádně Luhmann to teda psal tímhle způsobem. Psal to takhle pro knížky, pro články.
No a já bych doporučila vlastně mít jednotný formát, opět vlastně i pro ty poznámky pro události, ale tady nám stačí jako v rámci daných médií. Třeba když si píšete poznámky z knížek, tak si řekněte, tak budu to dělat takhle. Když si dělám poznámky z knížek, tohle je můj postup. Jo? A budete to dělat tímhle způsobem. Řeknete si, vezmu si třeba tenhle ten moderní blog, když si udělám, napíšu si stránku, tady nadepíšu si knížku a budu si tam stát tímhle způsobem. Já píšu si teda stránku jako Luma, na co mě tam zaujalo. Nebo si budu odtrhávat těch knížkách a psát na OK. A dělejte to vždycky vlastně jako stejný, vlastně ušetří vám to rozhodování a nemusíte potom po každý týdny vymýšlet teda, jak to budete dělat jinak. Tak, takže to je, jak si psát teda poznámky o událostech. V obou případech teda preferujeme nějaký jednotný formát, tak nám to šetří to rozhodování a tady vlastně nám to ještě pomůže ty myšlenky kombinovat, čemu se teda dostanu na chviličku. Takže třetí formát. Třetí pilíř, formát, otázky, teďko, jestli nějaké máte k tomu. To byl formát. Čtvrtý, který počítám snad jo, čtvrtý pilíř je účel a s ním spojená otázka, proč se psát poznámky. A proč je vůbec důležitá otázka, proč se psát poznámky, že jo? Jste se taky mohli zeptat. Tak tohle otázka je, bych řekla, hlavně důležitá ze dvou důvodů. Tak když nevíme, proč si ty poznámky máme psát, tak pak jako velmi brzy ztratíme jako motivaci tomu to jako dělat. Když jako nemáte pocit, že vám to nějakému účelu slouží, tak to prostě brzo přestanete dělat. I když teď se třeba nadchnete, budete to chvilku dělat, ale pak stejně budete říkat, proč to vlastně jako dělám, a tak přestanete. A to jako dobře, jo? Motivace jako je potřeba mít a když ji nemáte, tak jako ona to opravdu chrání k tomu, aby jsme nedělali jako zbytečné věci. Takže zkusíme zajistit motivaci, proč si psát takové poznámky. No a když neznáme účel, tak potom máme ještě problém s tím, že nemůžeme pořádně jako naplnit ty pilíře obsahu a formátu, o kterých jsme mluvili. Protože když nemám účel, nevím jako proč to dělám, tak jak mám jako vědět, o čem je teda vlastně psát ty poznámky. Nevím, proč je píšu. Jo, to s tím jako souvisí. A podobně zase, když nevím, proč si je píšu, k jakému účelu mají sloužit, tak jak vím, jestli ten formát jsem zvolila dobře. Jestli to je píšu, je jako správný způsob. Takže z toho důvodu potřebujeme znát účel a proč si ty poznámky píšeme. No a zase netradičně teda se to rozdělíme na dva typy poznámek, takže o událostech a o myšlenkách a proč si píšeme tyhle ty jednotlivé typy. Takže začnu zase tady poznámkami o myšlenkách. Tak já, když jsem vysvětlovala, co jsou ty poznámky o myšlenkách, tak jsem to vysvětlovala následovně. Říkala jsem, když skončí nějaká událost, tak si projdete ty poznámky o události, identifikujete nějaké klíčové myšlenky, a ty extrahujete a vytvoříte poznámky o myšlenkách. Tak takhle, jak jsem to říkala, tak to není úplně přesný. Ano a ne. Občas to takhle je, ale většinou to tak jako není. Jak to teda je? Proč jsem vás zmátla? Tak vlastně souvisí to s tím, jak ten setokásten jako, má fungovat. Setokásten totiž není o tom, není to místo, ty archiv, kde bychom shromažďovali pomocí poznámek nahodilé zajímavé informace, nahodilé zajímavé klíčové informace, které jsme někde jako našli. Tak to fungovat nemá. Setokásten má fungovat tak, že nám má pomoci přemýšlet pomocí poznámek. Neboli má to být systém, poznámkový systém, ve kterém přemýšlíme. Luhmann dokonce své setokásten jako nazývalý partnerkou v dialogu. Což už vím, že zacházím do takových ezoterických vod, že teď, když to říkáte, tak teď už tomu teda vůbec jako nerozumím. Takže já zase zkusím být konkrétní. Co tím jako myslím? Tak mám tady nějakou pasáž knížky, kterou jsem četla. Je to knížka od Olivera Burkmana, 4000 Weeks. A v té knížce píše následující, píše, že průměrný lidský život je hrozně krátký. Za předpokladu, že se dožijete 80 let, tak máte k dispozici asi 4000 týdnů. Tohle si můžete představit, že byla jedna z mých poznámek o události. Mě zaujalo, jsem si výrazněla, jsem četla, že to má nějakou poznámku o události. Teda. No a teď, kdybych si teda procházela ty poznámky z té knížky, ty poznámky o události a extrahovala z toho ty klíčové myšlenky, tak kdybychom to dělali tak, jak jsem říkala, že prostě najdu klíčovou myšlenku a udělám myšlenku o poznámce, tak bych to asi udělala tak, že moje poznámka o myšlence by zněla: člověk má k dispozici 4000 týdnů života. Je to takové, aby to asi bylo. Tak já jsem takovou poznámku ale neudělala. Já jsem udělala to, že jsem se snažila
na ty poznámky události, když jsem to extrahovala, koukat tak, aby mi to pomohlo jako přemýšlet. To znamená, že když jsem koukala ty poznámky, tak jsem si pokládala otázky jako, jak to souvisí s tím, co už mám napsaný. Jak to souvisí s tím, o čem přemýšlím, jaký témata mě zajímají, jaké mám vlastní zájmy, jak řeším otázky, problémy, jak to s tím souvisí, jak to rozporuje, doplňuje, nebo jak to s tím souvisí. A když jsem si odpověděla na tuto otázku, tak moje poznámka, která vznikla, byla následující. Říkala, v otázce, zda-li daný informační zdroj budeme konzumovat, bychom měli přistupovat vědomě. Náš čas, který strávíme konzumací, je totiž omezený. I kdybychom četli jednu knihu každý týden, přečteme jich za svůj život asi jen 3000. Neměli bychom se tedy hned začítat do každého článku, který tím šokujícím nadpisem přitáhne naši pozornost. Neměli bychom číst každý newsletter, který dorazí do naší e-mailové stránky. Informací je přebytek a není v našich možnostech je skonzumovat všechny. Lepší je tedy si pečlivě vybrat, kterým informačním zdrojům svůj omezený čas věnujeme. Věc také, Reading Quiz by neměl obsahovat typy a inspirace na informační zdroje, ale pouze ty, kteří už jsme se rozhodli, že jim svůj čas chceme někdy věnovat. Protože tady vidíte, že to není přímo to, co říkal v té knížce, ale už je to převedený do kontextu těch mých zájmů, toho, co mě zajímá, o čem já ráda přemýšlím. Já ráda přemýšlím o takových jiných věcech. Já vám budete přemýšlet zase o nějakých jako jiných věcech. Takže vaše poznámka z toho mohla vypadat zase úplně jinak. Jo, každopádně to je ten první účel, ty poznámek o myšlenkách. A to je teda píšeme si je proto, aby nám pomohli přemýšlet, aby nám pomohli rozvíjet ty naše znalosti, ty naše témata, to, v čem se chceme dokonalovat, to, v čem chceme být lepší. Druhý účel je takzvaná připomínka. Jaká připomínka? Připomínka v tom, že kdybychom si tu poznámku o myšlence nenapsali, tak bychom to asi pravděpodobně jako zapomněli. Kdybych četla tady toho Bukemana třeba, tohle jsem si uvědomila, to, co jste tam viděli předtím, ale nenapsala bych si to, tak to za půl roku, nevím, tuto tu myšlenku. Takže je to připomínka, ale připomínka pro naše budoucí já, protože my chceme ty poznámky o myšlenkách používat opravdu dlouhodobě. Zapomeňte, to mám používat v té zkusce podcastu přes 40 let. Vy chcete mít takovou poznámku, která vám bude užitečná 40 a více let. Mám ještě víc. Jo, to mě už třeba je 40 let, ale mám ještě víc. Tak, co to znamená? Týká se to vlastně, dotkne se nám to zpátky formátu a otázky, jak si psát ty myšlenkově orientované poznámky. A je to, vlastně měli bychom je psát tak, jako bychom je psali pro někoho jiného. Protože píšeme pro své budoucí já a naše budoucí já za 10 let bude někdo vlastně úplně jiný. Takže z toho důvodu my chceme psát pečlivě celý květa, včetně citace na zdroj. Protože to naše budoucí já už by jakoby nevěděl. No, takže to vlastně se vracíme zpátky k tomu formátu těchto poznámek. Tak pojďme teď k poznámkám o události a proč si psát ty. Tak jeden důvod už jsme tady vlastně se dotkli a to je ta připomínka, že si píšeme, co nás jako zajímá o té události, aby jsme si připomněli svému já, které bude zpracovávat tyhle poznámky, bude tvořit ty myšlenkově orientované vlastně na základě toho. Tyhle poznámky ale nejsou teda už tak mířeny úplně jako moc do budoucna, pro nějaké budoucí já, ale spíš pro nás jako celkem jako pořád současné já. Jo, předpokládáme, že si napíšeme nějaké poznámky o události a do týdne se k ním třeba vrátíme, extrahujeme z nich to důležité, to bude sem, s tímhle potom budeme tu reálu pracovat. A tohle jen tak jako založíme, kdyby náhodou, když se k tomu už nevrátíme, ale tak jako pro klid duše to někam založíme. Každopádně, když si teda píšeme tyhle ty poznámky, tak ty není potřeba psát tak hrozně pečlivě se vším všude, jako píšeme tyhle ty poznámky. Tady klidně stačí oslovitě, protože my si třeba za den zvláště pořád budeme pamatovat, co jsme si tím chtěli říct. No a druhý účel poznámek o událostech je, že nám vlastně slouží k tomu, aby ověřili naše porozumění. Tak vždycky to vystihl Wenche Arendt, knížce, jak si dělal chytré poznámky, který napsal. Většinou se domníváme, že víme, o čem čteme, dokud to neskusíme napsat vlastními slovy. A je to opravdu smutná pravda. Já i když to vím, tak stejně pořád jako na to narážím. Vždycky čtu něco, nějaký článek nebo knížku a říkám si, jo, tak tomu jako rozumím, to si jenom jako postrhnu. A pak si říkám, ne, tak já to teda zkusím jako napsat vlastníma slovama. Zavřu knížku a teď to začnu psát vlastníma slovama. A teď to zjistím, že tam pak mám díry, jako v tom porozumění. Opravdu se musím jako dost často knížku zase otevřít a říct, počkat, a jak tam myslel tohle a jak se řeší tenhle případ. Takže opravdu, dokud to nevysvětlíme vlastníma slovama,
tak si nemůžeme být jistý, že tomu rozumíme. A tím vlastně se vracíme zase zpátky k formátu a ptáte, jak si psát poznámky, jak si psát poznámky o událostech. No, pište je vlastníma slovama, abyste právě zjistili, jestli to, co čtete, nebo to, co posloucháte, tak jestli tomu rozumíte. A to bychom tady měli vlastně upřednostňovat před kopírováním, před výrazňováním, nebo postrháváním, když kopírováváme nějaký pasáž. Tak, takže to si myslím, že bylo všechno, ano, takže to byl čtvrtý pilíř, účel a proč si psát poznámky. Tak napadá vás něco k téhleté části, které jsme na poslední. Dobrá, tak pojďme na poslední. Tak poslední je, posledním pilířem je organizace. Když jsem řekla, že to bude jako nejzajímavější. A ta otázka, která tady souvisí s tím, je, jak si poznámky organizovat. Zase pro změnu si tyhle otázku řekneme jako dvěma způsobama, jestli o myšlenkách nebo o událostech, protože to budeme věnovat nejdřív teda těch myšlenkách. Tak já, když jsem chodila do školy, tak a teda furt chodím do školy, ale teď tam chodím spíš víc jako učitel teda, a když jsem studovala, tak jsem si poznámky organizovala prostě podle předmětů. Matematika, chemie, čeština, a chemie asi nemáte, že jo, tak si doplňte nějaké svoje takhle předměty. Psala jsem si samostatně vždycky, já jsem vlastní sešit na vlastní předmět. Když jsem si to dělala počítači potom později, tak jsem si dělala vždycky složku pro každý předmět, kam jsem si to dávala. A na škole to tak nějak mi fungovalo, že měla jsem si pohromadě ty věci, co jsem potřebovala v té zkoušce, že to bylo fajn. No ale potom, když už vlastně jako jsem z té školy tak nějak jako trochu odešla ve smyslu, že jsem začala číst ty věci a studovat věci jako mimo tu školu vlastně, tak jsem si ale tenhle ten přístup jako vzala s sebou. Už jsem neměla předměty, ale vymyslela jsem si nějaké vlastní umělé kategorie, vlastní jako předměty. Měla jsem kategorie třeba produktivita, tam jsem dávala všechny poznámky, co jsem přečetla, co jsem tak nějak jako slyšela, co se týkaly produktivity. Pak jsem měla poznámky o designu, o psychologii, to byly nějaké moje takové kategorie. A ačkoliv kategorie jsou jako dobré, třeba v té škole mi to fungovalo jako fajn, tak potom později, když jsem jako ty vlastní znalosti už jako ty organizovala tímhle způsobem, tak jsem jako došla k tomu, že to není úplně jako dobrý způsob. A to takový tři hlavní nevýhody. Jaké ty nevýhody jsou? No, tak pokud takovýhle systém chcete používat dlouhodobě, třeba 40 let, jako to chcete dělat takhle, no tak se vám prostě dřív nebo později stane, že se dostanete do bodu zlomu, kdy v té kategorii budete mít těch poznámek už tolik, že to prostě nebude jako přehledný, budete mít pocit, že to je chod. Otevřete složku kategorii produktivita, tam bude prostě přes 100 poznámek a teď co s tím. Tam se vám podívám to podívat všechno, jako jedno po druhém, tak to bude znát týden dovolenou. Takže to přestanete moc jako spíš používat. Takže jakmile se jako tohle stane, tak to vlastně přestane být trošku užitečný. A intuitivní řešení, které se nabízí, je, tak si vytvoříme podkategorie. Složku, tam je toho moc, tak si vytvoříme jako třeba podsložky. Takže třeba v produktivitě, tak si můžu vytvořit podkategorii home office, kam si budu dávat všechny poznámky, které se týkají produktivity na home office. Pak budu mít poznámky, které se týkají produktivity z pohledu psaní, o jak produktivně psát, prostě jako produktivní psaní. No a potom tady budeme mít složku obecné, tam dáme obecné typy hledně produktivity. No, vypadá to, že jsme jako problém zažehnali, ale není to úplně pravda. My jsme ho jenom posunuli na další úroveň. Protože tento systém chcem používat dlouhodobě, tak se nám zase po nějaké době stane, že zase nashromážíme tu poznámek jako velké množství. Zase to bude nepřehledný. Takže co zase uděláme? Zase uděláme další podkategorie. A teď už jako vidíte, možná kam tím mířím, že už to prostě začne být strašně složitý, strašně granulovaný, jako bude hrozně do hloubky a vlastně už to začne být jako chaotický a špatně dohledatelný samo o sobě. Co se týká teda vlastně, jako teda, když takhle chceme organizovat ty vlastní znalosti. To je jedna nevýhoda. Druhá nevýhoda je v tom, že tím, jak vlastně čtete, prostete, posouváte se, tak to, jak byste chtěli věci organizovat, se nutně mění. Takže například v roce 2022 bych mohla chtít organizovat svoje poznámky do kategorií produktivita a psychologie, ale v roce 2023, když už jsem si toho načetla víc a můj pohled se už tak nějak jako změnil a to nějak posunula, tak vlastně bych si mohla říct, abych vlastně tyhle ty kategorie vlastně jako nechtěla a já bych místo nich chtěla tyhle tři. Já bych vlastně poznámky chtěla dávat jako ty, co se týkají time managementu, knowledge managementu a energy managementu.
to bych to třeba rozdělil, že bych si vlastně potřebovala udělat to, že si projdu všechny poznámky tady a jestli si řeknu, tak patří jako teda sem nebo sem, bych to musela rozdělat. Což, protože kdyby ten systém používala jako delší dobu, tak těch poznámek už by opravdu velké množství a tohle udělat jako ručně předělat, tak opravdu to je velký zásah do toho systému, vlastně musíte udělat předělat ten od začátku a zabere to prostě strašně moc času. Takže se nám do toho nechce, se do toho nechtělo. Jenže když to necháte, tak vlastně potom zase nemáte chuť pracovat s tím systémem, protože jsi aktuální. Říkáte si, ale já to takhle jako nevidí, na to takhle mám jenom proto, že jsem tak jako tehdy udělal, ale chce mi to předělávat. No a pak přijde většinou ta chvíle, kdy se objeví třeba nějaká nová poznámka aplikace, nějaký nový software, který bude slibovat, že vám udělá pořádek ve vašich znalostech, a když řeknete, tak teď je ta moje chvíle, jsem to doteďka dělal špatně, tak já to dám tak stranou a budu používat teď tu novou aplikaci. No ale když k tomu budeme zase přistupovat tím způsobem, tak se nám po dvou letech stane to samým, když se dostaneme do stejné situace a přijde nová aplikace a takhle v podstatě káčeme, s aplikací pořád začínáme znova. No a problém je potom v tom, že takhle nemůžeme těžit té kumulace vlastně dlouhodobé těch poznámek. No a poslední takový problém, který se téhle kategorizace vlastně týká, když si dáváme poznámky, které se týkají produktivity jenom sem, designu sem, psychologie sem, když se podívám na té vlastní kategorie psychologie, tak koukám na ty poznámky, co jsou tam, a vlastně si dělám složitější to, abych viděla souvislosti mezi poznámkama tady s poznámkama tady. Protože kdo říká, že to nemůže souviset? A opak jako velmi může, že jo? Tady můžou být nějaké jako výsledky jako studie psychologie a ty můžou naopak třeba jako velmi jako dobře třeba ovlivňovat to, jak mám navrhovat uživatelské prostředí, protože psycholog nějak působí psychologicky na člověka. Jo, takže tady jako oni tam jsou provázanosti, ale tím, jak já to dávám jako zvlášť do těch kyblíčků, tak si dělám těžký to vidět. Není to, že bych to nikdy neviděla, ale prostě ten systém tomu nepřispívá. Naopak mi jako hláže platky pod vás. Takže takové tři důvody, proč to není dobrý nápad. Ale jste to teda i Luma, když to dělal tím způsobem, že se to dával, zapádal do těch témat. Takže co s tím? Jak to dělat jinak? Jak se to dělá v té Tak to je setkání, co to dělá tak, že se všechno dává na jednu hromadu. Když máme tu třevěnou setkání, tak se všechno dává tam do těch šuplíčků, když jsme v té poznámkové aplikaci, takže si tak můžete představit, že všechno dáváte jakoby do jedné složky. Tak si můžete říkat, no to je teda skvělý řešení, a když tam zase budu mít ty stovky a dvě stovky, tak co s tím, tak to bude jako bordel přece, že jo. No, vtip je v tom, že oni tam nejsou jen tak jako vedle sebe položený, ale oni jsou vzájemně provázaný. Když si pamatujete, jak jsem tady měla ten příklad s tím Burkemanem, ten s těma 4000 týdnů a říkala jsem, že se ptám, jak tahle ta znalost souvisí s tím, co už jsem si napsala, s tím, co už jako mám, jak to rozporuje, doplňuje. No tak já, když si vytvořím takovouhle poznámku, když si odpovím na tuto otázku, tak to vlastně znamená, že já tu novou poznámku, kterou si vytvořím, můžu jako navázat na nějakou existující. Takže to, co nám vlastně vzniká v té setocastem, jsou takové jako provázané myšlenkové řetězce. Jo, takže vy máte nějakou jednu myšlenkovou poznámku a pak se v ní jako odkážete na další, řeknete a tady je navazující a tady je navazující. Máme tady takovou jako myšlenkovou linii. Zase hodně abstraktní. Je to jasný? Pojďme být konkrétní. Takže zase jsem tady vzala nějaké svoje poznámky. Tak první tady ta poznámka, víte, je tady výchozí poznámkou pro nějaké dvě sekvence, tady jedna sekvence. Tady takhle prochází druhá sekvence, takže není to jenom o tom, že je jeden řetízek, ale on se může i větvit někde. Jo? Vy můžete kdekoliv si jako zanořit a udělat si to, jako jakkoliv hluboký potřebujete. Tak ta první poznámka říká, vzdělávání se za pomocí audia trpí nízkým ROI. Return on investment. Co to znamená? Myšleno, že když se vzděláváme pomocí audia, tak do toho dáváme jako hodně času, ale vlastně to, co z toho získáme, jako ty znalosti, tak to nám povídá tolik tu množství času, kolik jako do toho dáme. Tak jestli je to pravda nebo ne, tak to teď neřešte, tohle s tím mi pomůže, toto kástel, rozhodnu, jestli je to pravda nebo ne, teď tomu jako aktuálně věřím a každopádně sbírám k tomu nějaké další poznámky a třeba za půl roku můžu myslet, že je něco jiného. Každopádně tohle teď je jedna poznámka, kterou tam mám a tady máme nějaké navazující. Takže ta jedna navazující poznámka říká, čím jednodušší je vyprodukovat určitý typ informačního zdroje, tím nižší roj přináší jeho konzumace. Tak to provázání, můžete se na to koukat jako tak, jako když si s někým povídáte. S někým si povídáte o takových divných věcech a řeknete kamarádovi, hele, vzdělávání se za pomocí audia trpí nízkým ROI. A on vám může odpovědět,
No jo, ale čím jednodušší je vlastně vyprodukovat určitý typ informačního zdroje, tím nižší ho přináší jeho konzumace. A vy zase odpovíte. No, přestože jsou poznámky o myšlenkách náročnější na produkci, mají dlouhodobě vyšší ROI než ostatní typy poznámek. To tady je tam nějaká provázanost. Jo, a jsem to trošku jako přehnala, jako, ale můžete si představit, jako opravdu, že se střídáte jako, a komunikujete. To je ta diskuze, to je ta partnerka v dialogu, jo, kterou tam měl ten Newman. A tohle je jakoby jedna nějaká dráha, myšlenková linie, kterou postupně jako jdeme. Takže když si povídáte, tak o něčem začnete, jo, a pak jako oditerujete někam vlastně úplně k jinému tématu, tak stejně se to může stát tady vlastně té krátce. Ta druhá linie vlastně říká, že audio knihy lze využít pro opakování knih, které jsme četli a velmi nás zaujaly, a následující vlastně zase, co by vám někdo mohl odpovědět, no hele, a má vůbec smysl číst jednu knihu vícekrát, to je otázka. Jo, takže tímhle způsobem, to je to, čím mám na mysli, že provazujeme teda do myšlenkové sekvenci, že se nám postupně nějaká myšlenka rozvíjí jakoby dále. Teď to otázka, která s tím souvisí, je, jak tohle realizovat. To mám kreslila nějaké šipky, ale jak ty šipky jako, že se to opravdu postavit, tak jak to máte udělat? Jak to vůbec udělal Luhmann, že jo? Takovýhle šipky mezi poznámkama, když se to dával do dřevěné kartotéky. Tak Luhmann k tomu měl právě ten jako důmyslný adresní systém. To ví to 17.8p, tak tomu právě umožňovalo napojovat poznámky do sekvence. On měl poznámku například, která měla identifikátor 215A13. A pokud přidával později nějakou jinou poznámku, která rozvíjela tuto, tak udělal to tak, že vzal tady to číslo na konci a udělal tam 14. Takže zvýšil číslo. Ale později se mu mohlo stát, že zase mohl jako chtít znovu rozvinout tuto poznámku, vytvořit nějaký jiný řetízek. Tak co s tím, když už 14 existuje, tak provodil prostě čísla a písmena a dal tam takhle Ačko. Takže nebudu úplně do detailu, jak ten systém funguje, protože jak mu říkala, v digitálu už se bez toho obejdeme. Každopádně opravdu se mu jako podařilo vymyslet takový důmyslný systém, že tu novou poznámku mohl napojit kamkoliv a všechno jenom za pomoci vlastně té adresy. Že on, když se potom podíval na dvě poznámky, tak mohl vědět, jak spolu souvisí. A jestli na sebe náhodou navzájem nenavazují. Tak jak to udělat v digitální světě? Tak já jsem tady vzala jako příklad tu svoji poznámku, kterou jsem tady mluvila, vzdělávání se za pomoci audia trpí nízkým ROI. Tak tady mám konkrétně, jak ty následující poznámky by mohly vypadat, ale protože si to zase určitě čtete, tak já to přečtu s váma, tak vám neutekla, takže píše se tu. Vzdělávání se za pomocí audia trpí nízkým ROI. Lidé se totiž za pomocí audia vzdělávají výhradně v situaci, kdy se těžko pořizují poznámky, jako je například jízda autem. Vys také výběr typu zdroje ke konzumaci ovlivňuje kontext, ve kterém se nacházíme. Konzument audia je tak zpravidla nucen spoléhat se při poslechu pouze na svou paměť. Jenže velmi brzy zapomeneme většinu z toho, co si přečteme, schládneme nebo poslechneme, a mozek si snáze zapamatuje pouze určité typy informací. Navíc v podobě audia lidé rádi konzumují podcasty, které zpravidla obsahují spoustu maty. Následkem si z audia odnášíme tedy nepoměrně málo znalostí, vzhledem k tomu, kolik času jsme do poslechu investovali. To je obsah poznámky, a kdybychom teď chtěli přidat nějaké navazující, tak bychom to klidně mohli udělat tak, že do toho těla napíšeme následující poznámky, kvotečka, a v té poznámkové aplikaci ta nám umožňuje udělat jakoby opravdu odkazy, v podstatě jak máte na internetu hypertextové odkazy, tak tady je odkaz na následující poznámku. Kdybych na to klikla, tak mi to otevře takovou vlastně stránku, akorát obsahem té další poznámky. Takže mohli bychom to dělat takhle. Já to dělám konkrétně malinko trošku jinak. Já ty sekvence dělám tímhle tím způsobem. A to je, že mám takovou jednu vlastně dokument, dejme tomu dlouhou stránku, a ty sekvence, tu návaznost vyjadřují pomocí zanoření. Jak je to jako hluboko, tak to říká, jak to navazuje. Takže tady máme úplně na první úrovni, úplně vlevo, tady nahoře, vzdělávání se to pomocí audia trpí nízkým ROI. Tak úroveň níže, či koukneme ty tečky, tak je tady tahle poznámka, čím jednodušší je vyprodukovat. Tohle, tahle poznámka navazuje na tohle a úplně na stejné úrovni je tady ty audio knihy. Že to taky navazuje na tuhle první. Jo, na tuhle poznámku navazují tyhle ty tři poznámky. Na tuhle poznámku navazuje tahle poznámka. Takže tímhle způsobem, jak se to zanořuje, tak vlastně simuluju to rozvíjení těch poznámek do těch sekvencí. Jedno, jak to budete dělat, zase jak vám to bude vyhovovat, já to vidím ráda, takhle to vizuálně přehled o tom mám, že to dělám tímhle tím způsobem. To provazování do těch sekvencí, do těch myšlenkových lidí, není jediný způsob, jak jsou ty poznámky organizované. Já už jsem to tady několikrát jako zmiňovala, jsem to nevysvětlila, jenom jsem to jako řekla. A to je, že vlastně tady máme odkazy
tom těle ty poznáme na další poznámky. Takže tady třeba říkám, viz také, výběr typu zdroje, něco, a je to modrý, tyhle ty věty. A modrý je to proto, že jsou to zase odkazy na další myšlenkové poznámky. Takže nejenom, že vlastně provazujeme ty poznámky do řetízku, ale zároveň, když souvisí ještě s nějakými dalšími, tak jako odkážete na něco dalšího. Jo, zase, jako když si s někým povídáte, tak máte myšlenkovou linii, jak si povídáte, a občas můžete říct, no to, že souvisí vlastně jako s tamtím, uděláte takovou to odkaz někam vedle, ale už se třeba rozhodnete nepustit se tou diskuzí vedle, zůstanete tady, ale uděláte odkazy i někam jako stranou. Tak podobně to můžeme vlastně dělat i v té podcastem a řeší to zároveň ten problém, co když jedna poznámka patří na více míst, tak kam ji mám dát. Podáte ji tam, kam vám přijde, že jako nejvíc rozvíjí tu diskuzi a s ostatníma poznámkama to propojíte v rámci toho těla. Tak jak to dělal Luhmann? Tak Luhmann tohle to řešil tak, že prostě ten odkaz napsal formou toho identifikátoru. Takže napsal v tom těle vis 429D, což by byla odkaz na nějakou vlastně jinou poznámku. Takže on to zase řešil pomocí těch svých adresových systému. Tak, takže to, co nám vlastně vzniká z toho, je takováhle síť, bych řekla. Vypadá možná malinko i jako chaos, ale vlastně tu opěrnou strukturu, co nám tam dává, tak jsou ty sekvence, ty jsou tady černě teda jakoby značený, takže ty sekvence, ty myšlenkové linie nám dávají jakoby opěrnou strukturu, která udělá to, že to nebude vlastně pro vás úplně chaos, když s tím budete pracovat. A zároveň vás to nebude omezovat, protože pomocí tady jakoby těch červených odkazů se můžete odkazovat i kamkoliv jinam. Takže to byly poznámky, jak si organizovat poznámky o myšlenkách. Jak si organizovat poznámky o událostech? Tady jenom krátce, protože ty poznámky o událostech, říkáte, jsou takový trošku sekundární pro nás, s tím si jak se schováváme, kdyby náhodou, ale není to zase tak jako nezbytný, protože to, co je důležité, jde do těch myšlenkově orientovaní. Takže pokud si ty poznámky o událostech chceme spraňovat dlouhodobě, tak to, prostě bych to dala do jedné složky, řadila bych to prostě třeba abecedně nebo podle roku vzniku. Jakkoliv já to dělám třeba tak, že si to řadím chronologicky podle toho, kdy jsem to zpracovala, ten zdroj. Takže pokud jsem přečetla knížku, zpracovala jsem si, nebo vytvořila jsem si z ní ty poznámky o myšlenkách v dubnu, teda 2023, tak si to dám jako pod měsíc duben, rok 2023. Zároveň mám takový hezký vizuální jako přehled, kolik jsem toho jako udělala takhle, jak jsem našikovaná, tak takhle zrovnou vidím. Ale zároveň není to tak důležitý, tato organizace, protože pokud budete chtít dohledat nějakou konkrétní poznámku o události, tak použijete většinou kontextové vyhledávání, což většina aplikací má, i na desku máte, prostě vyhledáte na toho zdroje nebo autora nebo něco, kdo vám to najde, tu poznámku. Že většinou to není o tom, že bychom fakt procházeli jedno po druhém a hledali to, co potřebujeme. U poznámek o myšlenkách to bude trošku jinak. Tam sice jako kontextové vyhledávání taky používat můžeme, ale to není zase úplně to, jak ten systém jako se používá. Dostanu se k tomu. Takže to byl ale pátý pilíř organizace, jak ty poznámky organizovat. Nebylo to teda úplně ještě všechno, protože potom, jakmile těch poznámek o myšlenkách nazbíráme větší množství, tak přece jenom ta síť bude potřebovat ještě nějakou jako další komponenty, aby nám to pomáhalo se v tom orientovat. Tak aby nám to úplně nestačilo, ale zatím tady udělám pauzu, když tak chytla nějaké jsem něco vysvětla špatně, tak to ještě vysvětlím jednou, nebo jestli máte nějaké dotazy, tak to vyřešíme ještě teď, než se posunu dál. Všichni vidíte, zamyslete. Když se vás předtím něco zmátlo, tak řekněte, můžu se vrátit. Tak pojďme teda přidat nějaký další koncept do té organizace. Konkrétně si přidáme něco, čemu si říkají přehledové poznámky. A teď už teda výhradně mluvím jenom o těch myšlenkově orientovaných poznámkách. Takže představte si, že v té Settlecastle nazbíráte velké množství poznámek. Tohle není úplně ještě velký, mě už se toho nechtělo kreslit. Představte si velký množství, ještě víc, než tam teď nakreslení. A co se nutně stane, když tam tohleto, takováhle vám ta síť bude vznikat, tak se vám nutně stane, že ucítíte takovou vnitřní potřebu udělat si jako o něčem přehled. Já tady právě pocit, jakože tam možná je trošku nějaký chaos, řeknete si, tak tohle nějak jako tady souvisí, já bych to chtěla jako mít někde u sebe a udělat si o tom přehled. A právě k tomu nám slouží přehledové poznámky. Že přehledová poznámka je v podstatě, co se formátu týče, úplně stejná poznámka, jako jsme měli předtím, myšlenkově orientovaný, takže použijete na to klidně úplně stejnou šablonu.
liší se vlastně v tom, že ve svém těle by tato poznámka měla odkazy na ty poznámky, o kterých si chcete udělat ten překlad, na ten zvuk těch poznámek. Vy si tam seřadíte, jak potřebujete a vysvětlíte, doplníte tam nějaký komentář, jako proč vlastně to takhle souvisí, třeba vysvětlíte to tímto způsobem. Tak, tady mám nějaký příklad, zase, ať jsem konkrétní. Takže tady mám nějaký příklad, teď jsem vzala zase nějakou poznámku z Zeta, jsem vzala tam nějakou malou přehledovou poznámku. Takže jak konkrétně tato poznámka vznikla? Tak já jsem měla nějaký dvě datové struktury, které jsem vlastně zkoumala. Byly to datová struktura strom a pak jako řetěze. A ty měly nějaký podčást, tady byla nějaká podčást, nějaká podčást. A já jsem si všimla, že tam něco souvisí. Jsem si napsala poznámku myšlenkovou, že tohle souvisí s tímhle. Pak jsem si napsala, tohle to vedle je rozšířeným pojmem tohodle. Tak jsem si udělala nějaké poznámky. Pak jsem si řekla, no abych to chtěla mít jako u sebe někde, jako tyhle ty všechny, jako bych to chtěla mít jedné poznámky, chtěla bych to mít přehled. Takže jsem si udělala poznámku, která vlastně se nazývá nějaký vztah, korespondence mezi částmi stromů a částmi řetězců. A tady mám odkazy na ty jednotlivé poznámky, o kterých jsem tady mluvila, je tady doplněný ještě nějakýma dalšíma komentářema, je tady i obrázek, který jsem si kreslila, když jsem si to rozmýšlela. Takže tímhle způsobem může vypadat přehledová poznámka. Mám ji tady dokonce přímo, tady ten link, co vidíte, u toho háčku, to je link ke mně do disertace, do nějaký sekce, kterou jsem potom psala, jsem si z téhle poznámky potom vyšla, když jsem psala disertaci. Takže takhle může vypadat přehledová poznámka a slouží nám vlastně v té orientaci, nám pomáhají, že jsou to takový centrální úzly. Vlastně, jo, je to takový, že tudy jako můžeme do té naší sítě vstoupit a ona nám řekne, kam teda jako máme jít. Takže kdykoliv máte potřebu si prostě o něčem udělat přehled, tak ty přehledové poznámky nám tomu dobře poslouží. Tak ty přehledové poznámky vlastně můžeme na ně taky koukat jako na takové vlastně jakoby kategorie. Vezmeme ten svůj poznámek a dáte si to sobě, vlastně kategorizujete si nějakým způsobem. Takže úplně to není o tom, že cetokrátem nemá kategorie. Cetokrátem má kategorie, ale oni jako pracujete tady s nimi jinak. Tak, jak jsme byli zvyklí, nebo jsme zvyklí s kategoriemi pracovat, je vytvořím kategorie a do nich dávám obsah. Cetulkázní to funguje tak, že mám obsah a na základě nich, až to dává smysl, začnu tvořit kategorie. Teprve, když jako mi začne něco vznikat, tak si vytvořím kategorie a ty kategorie nejsou nic jiného, než opět zase poznámky. Takže pokud si já třeba za rok řeknu, no já bych to chtěla kategorizovat úplně jinak vlastně, tak nemusím předělávat systém celý od začátku, ale já si jenom aktualizuju tu danou poznámku o té kategorii, nebo si přidám novou, která aktualizuje nějaký. Takže to není vlastně takový rigidní způsob, není to omezující jako ten přístup nejdřív mám kategorii a do ní dávám obsah. Takže to jsou přehledové poznámky. Nějaký dotazy k přehledovým poznámkám? Jenom bezdíva jeden koncept. Právě, tak třeba budu na konci nějaké. Ten poslední koncept je rejstřík. Rejstřík nebudeme si potřebovat jen od začátku. Já sama jsem ho taky jako v té své cetulkáce nepoužívala hned od začátku, ale když opravdu mi přestali stačit i ty přehledové poznámky, i prostě tak toho bylo jako hodně, že když jsem chtěla něco najít, tak procházet vlastně jako celou tu svoji cetulkáce bylo neúnosné, protože tam těch poznámek bylo moc. Tak v tu chvíli teda nastupuje rejstřík. A tady je Lumadův rejstřík. Tak rejstřík byste si asi představili tak, že máte nějaké klíčové. Máte nějaké písmenko, Ačko tady a pak klíčová slova začínající tím písmenkem. Prostě je to abecedně zařazený seznam klíčových slov. Tak to je rejstřík i cetulkáce. Potom tady u každého toho klíčového slova si můžete všimnout, že co si tam psal Luhmann, tak si tam psal ten identifikátor. Odkazovalo vlastně na ty poznámky, které souvisí s tím klíčovým slovem. No, tady jedna poznámka, jedna, druhá. Jo, když se vlastně podíváte, tak těch poznámek je tam jako vždycky jako malinko. Tam tak jedna, dvě, tři maximálně. No tady bych se jako chvilku zastavila, protože to není jako anomálie, že jsem vzala zrovna jako divnej kousek jeho rejstříku. On totiž rejstřík cetulkáce se používá zase maličko jinak, než byste čekali u klasického rejstříku. Není to o tom, že byste měli klíčové slovo a u toho vlastně výčet všech poznámek, které se týkají toho klíčového slova. Tak bychom asi většinou čekali, že ten rejstřík funguje. Tak cetulkáce to tak nebylo, jsme tam měli vždycky teda odkaz jenom tak na jednu, dvě, tři poznámky. No a souvisí to vlastně s tím, jak se ta cetulkáce používá. Že to není ten archiv, kam jenom přijdeme a řekneme si, tak teď hledám tuto myšlenkově orientovanou poznámku. Rejstřík, jo, jasně, tenhle šuplík tady paráda vydávám, mám poznámku.
To není to o tom, že bychom tam šli a hledali vždycky jen konkrétní věc. Ale je to vlastně systém, který by nám měl pomoci přemýšlet. To znamená, k tomu přemýšlení nám slouží ty odkazy, které jsou mezi těma poznámkama uvnitř té sítě. A ty jsou pro nás mnohem důležitější než ten odkaz z toho rejstříku. Takže to, co udělá ten rejstřík, je, že nás vlastně jenom nasměruje do té naší sítě. Takže tady máme třeba příklad rejstříku, dejme tomu, máme tam klíčové slovo předvolební kampaň. A můžete si představit, že v té vaší předlokázce je třeba, mám třeba 30 000 poznámek. Takhle by to procházet celý, že jo? Ale zajímá vás něco o předvolební kampani, zároveň nechcete, aby vám to dalo výčet stovek poznámek, které se týkají předvolební kampaně, protože to zase jako není užitečný. To, co s tím mám dělat? Jedno podmínky projít, jako, jak to souvisí vzájemně. Takže to, co udělá tohleto, je, že vlastně ten rejstřík takhle píchne prstem do té sítě a řekne, hele, tak jestli tě zajímá něco o předvolební kampani, tak tady někde, tady tohle, v tomhle okolí, té tvojí sítě, najdeš něco, co jako je relevantní tomuhle tématu. Jo, a ono to teda je o tom, že já třeba ani nemusím hledat, co konkrétně hledám. A můžu říct něco předvolební kampaně, ale vlastně ani nevím konkrétní poznámku, kterou bych hledala. Takže tímhle způsobem já se přesunu do té sítě, tak už vlastně surfuju v rámci té sítě pomocí těch odkazů. Jo, koukám vlastně, používám ty odkazy tam. A tímhle způsobem já nacházím poznámky, které jsem ani nehledala, na které už jsem zapomněla, že jsem si je napsala. A to vlastně všechno díky té provázanosti té sítě vlastně uvnitř té podcasty. Tak teď vlastně otázka je, že když teda máme ty klíčové slova a píšeme si tam těch poznámek jenom tak malinko, tak na které poznámky bychom z toho rejstříku měli odkazovat? Napadá vás něco? Které dává smysl odkazovat? Mám spousta, že jo? Tak jestli vybrat, na kterou odkázat? Super, třeba na ty přehledový, paráda, jo? Přesně tak, ty přehledový jsou takový ty centrální uzly, že jo? Jsme říkali, proč jich nevyužít a z rejstříku se na ně skočíme. A tam máme odkazy vlastně kam dál pokračovat. A kromě nich můžeme třeba ještě odkázat na vlastně, když máme ty myšlenkové řetězky, o ničem jako si povídají ty myšlenkové poznámky, tak já můžu odkázat třeba na začátek té diskuze. Jo, třeba druhá, tady začíná diskuze o předvolební kampani, nějak jako tady můžu si jako číst dál, jako, co jsme tady jako prozkoumali, a vybrat si cestu, která ti jako zrovna potom přijde jako užitečná k tomu, co děláš. Super, takže to je teda odkazování z rejstříku a ještě vlastně možná taková související otázka, která je zase trošku zatokázem pojatá jinak, než bychom zase čekali, a to je, jak volit klíčové slovo. Zase si máte poznámku myšlenkově orientovanou a teď chcete jako přiřadit nějakému klíčovému slovu třeba, anebo jí můžete si takhle přiřadit klíčové slovo a říkat si jako tak, jaké klíčové slovo jí mám přiřadit. Tak ten rozdíl tato je o tom, že já se neptám, nekoukám na tu poznámku a neříkám si, kam daná poznámka patří, jaké klíčové slovo jí nejlépe jako vystihuje tu poznámku. Tato na to koukáme jinak a ptáme se, jak se k dané myšlence budu chtít vrátit. Což je jako jiný způsob. Vypadá to v podstatě tak, že třeba zase ta poznámka může mít klíčové slovo, která vypadá, že s tím jako vůbec nesouvisí. A tato volba vlastně těch klíčových slov zase souvisí s tím, jaké jsou moje zájmy, moje témata, co já budu hledat. Zase budu zkusit být konkrétní, teď zkusím vzít nějaký jiný příklad, teď to neříkám jenom své příklady, mám můj jiný příklad. Vzala jsem tady příklad knížky, jak si dělat chytré poznámky, tak a tam autor uvádí následující příklad. Říká, představte si, že bych si chtěl dát do předpokládky následující poznámku. Nebo chtěl udělat klíčové slovo, tak k následující poznámce. Teď je tady nějaký vlastně zdroj, kde je napsané, že bylo experimentálně zjištěno, že lidé mají větší sklon nadhodnocovat pravděpodobnost, že určitá událost nastane, když si ji dokážou dobře a detailně představit, než když je pro ně neuchopitelná. Dejme tomu, že se snažíme vymyslet klíčové slovo téhle poznámce. Tak pokud bychom koukali pouze na tuto poznámku v izolaci, tak bychom mohli udělat například klíčové slovo experiment, experimentálně zjištěno, to je experiment, jo? Nebo chyba v úsudku, že jako lidé si něco představují jinak, jo? Že vlastně je to takové nějaký bias tady, takže nějaká chyba v úsudku. Ale tohle je právě to, když se ptáme, kam tu poznámku vlastně jako zařadit, jaké klíčové slovo ji nejlépe vystihuje. A když se na to podíváme tím druhým způsobem, jak nebo kdy na ní budu chtít narazit, na tu danou poznámku, tak musím si v úvahu svoje vlastní témata, zase zájmy a kde já ji budu hledat. No a to závisí s tím, proč jste tu poznámku napsali. Takže například třeba autor tam uvádí, představte si, že jsem politolog, no a pak bych si mohl dát v téhleté poznámce klíčové slovo předvolební kampaň.
proč předvolební kampaň? No, protože vlastně tato poznámka vysvětluje, proč je třeba v předvolební kampani dobré se věnovat jenom nějakým určitým jako věcem, jenom něco vlastně jako říkat těm voličům, protože oni si to dokážou dobře a detailně představit, takže je to pro ně jako proto na něj způsobné, než když budou mluvit o něčem jiným, co je pro ně neuchopitelné. Jo, takže předvolební kampaň vypadá, že nemá vůbec nic společného s touhle poznámkou, ale je to kontext, ve kterém já budu chtít na tuhle poznámku narazit. Například, když budu psát nějaký odborný článek na to, blogový článek, nebo když budu o tom někde mít nějakou přednášku, tak bych chtěla najít tuhle poznámku, protože se mi může hodit v přípravě. Tak, teď jsem to udělala já. Schovám. Tak a už jsme stejně pomaličku u konce. Takže závěr u tohohle je tedy, že přiřazování klíčových slov není administrativa. Není to o tom, že teda jenom potřebuji přiřadit nějaké klíčové slovo, ale zase je to součást přemýšlení. Zase přemýšlím, ve kterém kontextu já budu chtít narazit na tuhle danou myšlení. Takže to byl rejstřík. Tak pojďme si to shrnout. Takže jak začít psaním poznámek podle autoritativní práce, pokud byste toto chtěli začít nějak realizovat v praxi, ať už teď nebo někdy později. Tak krok jedna je, pište si poznámky o událostech. To už si děláte, tak se pokračujte, nepřestávejte. Pište si všechno, co vás zaujalo. Vždycky dávejte přednost formulaci poznámek vlastními slovy před kopírováním, potrháváním a zvýrazňováním. Čtali jsme si to z toho důvodu, abychom si ověřovali své porozumění. Tak kromě toho, co nás zaujalo v tomhle zdroji při té události, klidně poznamenávejte i všechno, co vás k tomu obsahu napadlo, abyste později vlastně si to připomněli, jestli budete extrahovat ty myšlenkově orientované poznámky, které si můžete poznamenat, čemu si myslíte, že to asi napojíte, až to budete zpracovávat, abyste si to připomněli. Tak krok dva je po skončení události si poznámky teda projít a vytvořit si ty myšlenkově orientovaný. A každé myšlence chceme věnovat jednu poznámku, což je jedna poznámka, jedna myšlenka. Chceme je formulovat pro své budoucí já, takže jako by je měl číst někdo jiný. Proto jsme psali teda pečlivě, tedy květá, včetně uvedení odkazu na zdroj. No a chceme teda myslet na to, že nechceme jenom hromadit zajímavé nahodilé informace, a chceme pomocí toho systému přemýšlet. Chceme, aby nám pomohl se posouvat v tom, co nás zajímá, rozvíjet se dál a tak. A to je vlastně i ten způsob, jakým ty poznámky tvoříme a formulujeme. Krok 3. Uložte myšlenkově orientované poznámky na jedno místo, to je vaší setokátka, což může být teda buď to dřevěná kartotéka, nebo v digitálním světě třeba poznámková aplikace. Tak neshromažďujte ty informace izolovaně, ale propojujte je vzájemně, ukazovala jsem ten příklad pomocí těch myšlenkových sekvencí, jako když si v podstatě s někým povídáte, si to můžete představit. A kromě toho s dalšími souvisejícími poznámkami můžete ty poznámky propojit pomocí odkazů, který uvedete přímo v těle té poznámky. Tak kdykoliv potom si budete chtít udělat přehled o nějakém problému, otázce, nebo si vytvořit nějakou kategorii, zbudnout nějaké poznámky k sobě, tak si vytvořte přehledové poznámky, což jsou poznámky jako ty myšlenkově orientované, co se týče formátu, liší se teda jenom tím, že v sobě obsahují hodně těch odkazů na ty ostatní myšlenkově orientované poznámky, jsou tam teda opatřený komentářem, proč teda nějakým způsobem souvisí. Tak potom těch poznámek, pokud už jich máme hodně, tak se vyplatí pořídit ty rejstřík, abychom, protože štace to kácem, to bude opravdu stovky tisíce, každý má tu hranici nastavenou někde jinde, kde už to bude připadat nepřehledný, tak nechcete koukat furt všude, ale chcete jako, když chcete k nějakému klíčovému slovu, tak chcete podívat někam, do nějaké lokální části té vaší sítě. Tak to bude nám právě teda slouží rejstřík, akorát funguje trošičku teda jinak, než jsme zvyklí u rejstříku, takže z odkazy u klíčových slov šetříme, protože není to o tom, že u každého klíčového slova mám všechny relevantní poznámky, ale pouze vlastně mě to nasměrovává do té sítě, po které já potom chodím vlastně a využívám ty interní odkazy, které jsou umístěny tam. Tak tím jsem teda úplně na posledním slajdu, takže pokud by vás od setokrátku zajímalo něco více, tak jsem pro vás připravila stránku, kde tak můžete podívat, jsou tam nějaké odkazy na knížky, na zdroje, na nějaké moje blogové články, kde jsem potom psala. Takže kdyby vás to zajímalo, můžete jít přímo na tu adresu, kterou si ochotíte pohodit a podívat se tam. Tak jsem docela dlouhá, ale možná máme ještě chviličku čas, takže pokud vás tehdy tím v hlavě dobublily nějaké dotazy, tak určitě ráda to odpovím.